Tým atletiky pro děti dostal echo, že Denise Rosolové se změnil trenér. Tak se pojďme společně podívat, co je na tom pravdy. Čau, trenére. Co dneska jdeme? Tak to je skutečně překvapivá změna. Trenére, můžete na okamžik? Můžete nám prozradit něco z vaší trenérské kuchyně? Můžu, ale rád bych si sundal hlavu. Samozřejmě to. Chceme, aby byla Denča rychlejší a proto zkoušíme nové tréninkové metody, aby jako zajíc prokličkovala mezi všemi soupeřkami vítězně do cíle. Aha, tak děkujeme trenérce Martině Blaškové. Vidíme, že ta změna trenéra je spíše povrchová, ale přesto díky za to. I my děkujeme.